Dámy a pánové, vítejte u novýho videa z naší Biome série, která se vám dost líbí. Dnes ní budeme samozřejmě pokračovat a rozebereme si jeden z nejvzácnějších a možná i nejdivnějších biomů v Minecraftu. Ještě předtím vás ale poprosím o like na tohle video a odběr na můj kanál. Moc mi to pomůže a teď se konečně pojďme podívat na tenhle biom. No a biom, který v dnešním videu budeme probírat, je houbový biom, anglickým názvem Mushroom Biome. Byl přidaný ve verzi 1.0.0, tudíž se jedná o jeden z nejstarších biomů ve hře a o biom starší, než byly třeba bažiny nebo džungle z předešlých videí, který pokud jste neviděli, můžete se podívat, odkaz máte nahoře v kartě. Mushroom Biome je tedy jedním z nejvzácnějších biomů ve hře. Jeho povrch vypadá nafialovělé a to proto, že ho tvoří blok zvaný mycelium. To je česky podhoubí a je to přesně zhluk vzájemně propletených vláken, charakteristických zejména pro houby a některé bakterie. Pokud vás to teda zajímá, je to z Wikipedie. Dále je to jediný biom společně s Dark Oak Forestem, kde rostou nadpřirozeně vysoký houby. No a to je trochu zvláštní. Co se týče mobů, tak se tu nespavnují žádní další mobové, kromě netopíra. A pár speciálních mobů, teda vlastně jednoho moba, konkrétně pro tenhle biom. Tímto speciálním mobem je houbová kráva, Mushroom Cow, která se spawnuje pouze v tomto biomu. Tato houbová kráva produkuje místo mléka houbové polévky, tudíž je to nekonečný zdroj jídla. To ale není to nejzajímavější. Krávu můžete najít pouze v červené variantě. Jedině ale když do ní uhodí blesk, promění se pak v krávu hnědou. No a všechny tyhle informace můžou vyvolávat spoustu otázek. Například, co je tohle přesně za biom? A není to trochu divný? Velký houby a houbový krávy? Co to je? To je hodně divný, ne? Každopádně na tuto otázku můžeme opět najít odpověď, a to v reálném životě. Zde totiž existuje jedna houba, která se jmenuje Obhyocordyceps unilateralis, nějak takhle, tady máte její odborný název, ale říká se jí prostě zombie houba. A proč? To si hned řekneme. Tato houba se rozmnožuje jako každá jiná, ale má ještě jeden způsob rozmnožování. Když nastane pravý čas, tak tahle houba vypustí spory, což jsou malé částečky houby, které poletují vzduchem, než najdou místo, kde se usadí. A než to vypnete, protože vám to připadá jako další nudná hodina přírodopisu, doposlouchejte si to, co chci říct. No a místem, kde se většinou tyhle ty spory usadí, jsou mravenci, pavouci nebo jiný hmyz. Zní to docela nepěkně, ale poslouchejte dál. Potom, co se spory dostanou do těla mravence, převezmou nad ním kontrolu. Převezmou kontrolu nad pohybem a přinutí ho, aby mravenec vyhladověl. Po nějaký době, co mravenec má tyhle ty spory v sobě, tak zemře a následně z jeho těla vyroste houba. Potom se proces opakuje. Jenže tato houba nemá vliv na zvířata a lidi. Toto však ale neznamená, že v Minecraftu to funguje stejně. Co když právě tato houba nakazila krávy v tomto biomu a skrze ně se šíří? Znamená to snad, že by Minecraftu mohla hrozit nějaká houbová apokalypsa, a nebo že už by bylo po té apokalypse? Že by už jí Minecraft zažil a toto je poslední její zbytek? To nemůžeme vyvrátit, ale ani potvrdit. Nicméně přiznávám, že to, co jsem vám tady řekl, je dost strašidelný, ale nemusíte se toho bát. Pravděpodobně nic tohodle nenastane a je to v hodně malém měřítku v reálném světě. V Minecraftu by to ale mohlo být jinak. Každopádně ale jsme na konci tohohle videa. Tento biom je celkem zajímavý a teorie o jeho vzniku a o vzniku houbových kráv je možná až děsivá, jak jsem před chvílí řekl. No ale pravdivost toho nemůžeme vyvrátit ani potvrdit. Možná se k tomuto tématu jednou vrátím. Proto pokud nechcete, aby vám to uniklo, zkontrolujte si, jestli máte přihlášený odběr a zaškrtnutý zvoneček. Taky pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like a ještě na závěr děkuji všem svým členům, potom svým druhým nejvyšším členům a nakonec svým nejvyšším členům, a to Márovi 20, Gremidonovi, Itmimíkovi, Dave Navíkovi, Jancíkovi, Birdfoxovi, Kufimu, Hofitorovi, Forsičovi, Vitosovi 1247, Cornybrainovi, Cookie, Kventusovi, Predatoru Kingovi, Mrsantisovi a Filipu Kakotovi za to, že si koupili nejvyššího člena a tím mě nejvíc podpořili. Tak dámy a pánové, to je konec, díky, že jste se dívali a mějte se hezky. Čus.